Dobrý den, vítejte opět na veletrhu. Tentokrát jsme se přesunuli do druhé haly a jsme na veletrhu For Babies. A jak slyšíte, jsme tady správně. To, co to je, to snad bude i nějaká. Podíváme se takhle okolo, než se připojíte. Je tady se mnou stále Šárka. Ahoj, ahoj, ta si to příjemně užívá. I Zuzana povzdálí. A vypadá to tady skutečně úplně správně. Tolik miminek a těhotných maminek a vůbec možného. A všeho možného. No, jak můžeme se těch žen v této, můžete se podívat sami. To je opravdu plejáda. Je to tady samej kočárek, pokud vás něco z tohohle odvětví zajímá, říkejte, ptejte se. Ano, máme tady krásný starý retro prérák. Šárka si to užívá nádherně, už tady oskoušuje různý prérák. Aby přesedlala nenápadně, tady přeparkovala a prčela by dál. Jovino, opět myslím na tebe. Růžová je barva naše. Mají tady různé věci, já se v tom vůbec nevyznám. Pokud vás cokoliv z toho zajímá, tak se zeptejte. BB Joe, koukejte na to, co tady všechno mají. Tady jsou parkovací centra pro kočárky vedle mě, což nevidíte zrovna. Mají tady nějaký hele, už pro školáky nějaký hypermoderní stoly. Dobrý den. Já jsem tady za streamu Šapita a procházím tady veletrh For Babies a narazil jsem na vás, tady tak trošku takový mladá dvojice a říkám si, co pak vy to tady máte? Můžete nám tomu něco říct? Rostoucí stolečky pro děti máme, prosím. Jo, takže to už je pro školáky. No, i předškoláky. I předškoláky. A rostou. Po dospělí nebo metrový člověk. Fakt? Tak můžete nám to ukázat, jak to funguje? To takhle, co zvednou. Zacvaknou. Aha. A nebo tady. Oh. Cože? To je motorový člun, startovačka. Tady někde dole je takovej čulík, za ten se zatáhne. Jo, a udělá se jedna noha. Oh. Potom druhá noha. A je to. A to je ono. A to je to ono na tom. Takže děkujeme za prezentaci. A následno. Můžeme omlknout design, jo. Design to je barva naše. Hele, asi nám chtějí naznačit, že to je z bavlny. Proto tady mají tu bavlnu, jestli to říkám správně. Takhle, tady to je bavlna, jo. A tady mají nějakou, no jo, píšou to tam, organická bavlna. Sada do porodnice. Jdu přímo do porodnice. To je přímo sada do porodnice, no. Ej, jo, číhejte na to, co tady mají. A je to opět žovino, stáli jsme opět po růžový. Ale tady se těžko sáhne vedle. Jo, tady bavlník je moc pěkně udělaný, mají to v tom dřevě vyprezentovaný, design je celkem příjemný, jemný. Nijak nebije do očí, což je docela fajn. Tady ty prvky jsou celkem dobře udělané, ladí jim to všechno pěkně dohromady, mají vyváženou kolekci, aspoň co teďkom vidím. Dobrý den, já jsem Jiří Mrňávek za Šapito, dělám YouTube, dělám streamy na YouTube a na Facebooku a procházím tenhle veletrh for babies a tak jsem skončil u vašeho stánku. Čím, můžete nám k tomu něco říct třeba, v čem jsou vaše hračky nebo produkty výjimeční nebo co? Tak převážně v tom, že my vyrábíme 100% organické bavlněné věci, které jsou jakoby specificky tím, že máme certifikáty na to, máme ocenění GOTS, plus zároveň máme speciální kolekci 3D, která ještě vlastně v Čechách ani v Evropě není. A jsme tady teda teoreticky úplně nový a čerstvý pro celou Evropu. Takže si myslím, že to je takový hodně specifický. To určitě. Tak můžeme na ty 3D se podívat. Určitě. Tady takhle za náma speciálně kolekce drží. Tak se na ty designy podíváme. Drží maminka. To je asi vaše. Zrovna jsem to vám to vzal. Tak já. Jo, já vás tady zdržu. Tak já to asi. Já si vezmu jiný. Jo. A my si tady sáhneme po jiných 3D hadříkách. Jak vidíte, moje slovní zásoba je v tomto směru velice bohatá a věřím, že ji společně ještě rozšíříme. Minule jsem to rozšířil o slovo park, nebo parka, nebo co to bylo. Takže 3D tisk se vyznačuje fotorealistickým tiskem. Když si povšimnete těch detailů, pracuje se to skutečně na bázi barevného spektra, který je docela rozsáhlý. Především to působí skutečně více vrstvě. Co dodat? Prostě tady ty prvky se propojují s prostorovým způsobem zpracování a zároveň
s funkčností. Což je priorita celého tohoto systému a jedinečnost, která vyplývá z toho, že druhý podobný systém není. Já tady tak jako plácám, protože tomu vůbec nerozumím. Moc hezké, škoda, že holky mají už taky velký. No tak se podíváme s... nevím, co to znamená s Joeyno, ale já vím, že to bude jistě zajímavé. Podíváme se dál. A z větší dálky mají tady různé velikosti. Seš dobré. Děkuji. A už to dlouho nevydržím, bo mě z toho bolí v krku. Tak si to užijte, dvat ještě můžu. Hodně se teda pracuje s barvou modrou, nevím, jestli to je barva kolekce, nebo jestli to je potřeba. Tady mrknu na ty různé velikosti a jak vidíte, dominuje tady modrá barva, černá, trošku tady ty červený. A paní někam zmizela. Ale to je vypadá na set. Tady máš zase. Hodně se tady pracuje s tématem rifle, rifloviny, asi nevím, jestli kde je ten. Já teďko tady řeším, že jsem narazil na to, že máte takovou riflovou kolekci. Celkou, to je všecko takový jakoby riflový. Uhodl jsem to. Právě, ano, tím jsme vlastně s výjimečným designem vlastně, že vyrábíme speciální riflový tyhle designy. A na potisky vlastně. A to už je nějaký dlouhodobý trend, nebo to máte sezónní kolekci? No, nebo... tohle máme zrovna sezónní a máme to čerstvý. Tuhle 3D kolekci máme vlastně od letošního léta, mm-hmm. by se říct jako první letošní kolekci, už přišla nám už zimní, takže máme mm-hmm. i na zimu sezónu. Jo, jasně, zima už je na krku, už je na čase se chystat. Jak slyšíte, paní má velice dobrý slovník, máme se od ní co učit, ale zase je takové živější, tak to prostě je. Máme tady nějakou růžovou a tady ty, nevím, jak se tomu říká, volánky, tomu budeme říkat. Jak se tomu říká správně, taky trefil jsem to, páže se nevyzná. Tady, jak jste viděli, nechmá to sem po barvě modrý, ale je to barva opět taková. Všimněte si, že se používají barvy takový zemitý, jo, nejsou to barvy nějak kontrastně výrazně sytý, jsou to spíš barvy tlumený až pastelový, který příjemně ladí s čemukoliv jinému. I paní je tak podobně oblečená, se na ní podíváte. Takže, nemám ráda rifle pro mimina, to je jakože zbytečně se v tom tlačej, a tohle nejsou právě rifle, to je jako rifle. To právě je bavlna, 100% bavlna, organická, speciálna, která jenom jako rifle vypadá, a naopak je velice skutečně příjemná a hebká. Tak, pak tady mají nějaký sety hadříčků, ještě jiných. Nicméně my se posuneme dál, neboť čas kvapí, můj hlas odchází a baterka slábne. My se ještě rozloučíme, tady řekneme. Děkujeme a nashledanou. Děkujeme, to se krásně. A jdeme dál. Tady mají opět různý postýlky. Jsme tady prostě správně. Tady asi jsem zrav, jestli tu bude ještě něco jiného než postýlky, kočárky a oblečení. Asi ne. Takže si je prostě prohlídneme. Charita strážnice. Tohle je totiž charita. Charita se vyznačuje tím, že... Dobrý den, čím se vyznačuje charita? Charita strážnice se vyznačuje tím, že... nás lidi se sníženou pracovní schopností nebo invalidita. Aha, aha. A vy šijete, a to jsou vaše výrobky nebo? To jsou všechno naše výrobky. Já jsem tady narazil tady na tu kočičku. To vy si ty sami tisknete nebo to ne, už? Ne, to dáváme tisknout. Tak to už působí hodně profesionálně a koncepčně, že to jenom nešijete, jako, ale děláte si na to i ty různý potisky. Ano. A tam máme to normálně jakože v tiskárně modrotisku vytisknout. Tak, a tady se podíváme vedle, zase příjemné pastelové barvy a tady jsme si strážnice, že by... Ano, strážnice, folklor. Folklorní téma se nám tady pěkně prolíná, už na dupačky, nebo jak se to jmenuje, a taky nějaký ty bodíčko, říkám, já ta moje terminologie není tak špatná, naopak, se i trefuju do toho, co říkám. Jinak samozřejmě není tu jenom strážnický, je takový klasický motiv, máme tady i dinosaura. Tamhle na mě kouká dinosaur, tamhle. A dřevěné hračky, těma to tady u stánku zakončíme a zase popojedeme dál. Takové krásné autíčko, jednoduchý čistý design. Přijde mi to, že já bych to barevně asi upravil nějaký lepší povrchovou úpravou, přijde mi to trošku, že se to jako maže, ale to bude mít dojem. Líbí se mi, že mají tady ložiska, tady mají ty nalepený ty, jak se tomu říká, podložky, aby jim to nedrncalo. To je pěkný detail, funkční. To mi přijde docela vtipný a praktický. Jenom nad tím přemýšlel a to se vždycky oceňuje. Takže tímto já vám
Děkuji a my postupujeme dál. Dobrý den. Tady mají olejíčky, asi to budou nějaký olejíčky pro děti, si tak myslím. I pro dospělé, jo? Pokoupání na tělo, nebo kápnete do vody, mm-hmm. nebo na masáž, všechno na přírodní bázi, macerujeme bylinky v oleji, jo? Aha. Máme růži, levanduly, jasmín, všechno na přírodní bázi. Tady je krásný velký stánek, prostoupený různýma sytýma barvama. Můžeme se na to mrknout takhle zpovzdálí, tamhle pán něco píše zrovna a my se takhle podíváme, cože to tady mají. Šárka už si asi něco vybrala, řekneme, dobrý den, můžete nám říct něco k vaší nabídce, čem jste jedinečný, výjimečný, nebo co? Český výrobci, převážně čepic, mm-hmm. dětského oblečení. Mm-hmm. Takže české čepice, české oblečení. Na české hlavy. A nejen české, ale naopak ještě můžeme říct, to jsou české čepice pro hlavy celého světa. Samozřejmě. A co píšete, teda vidím hodně čučavé barvy. Jsou to velice výrazné sité barvy. A ten design si tvoříte vy, nebo kdo vám to? Sami. A máte na to asi nějakou... Tvoříme úplně všechno. Jako, máte na to tým teda? Pracujete týmově, nebo máte nějak? Týmově. A vy taky navrhujete? Já osobně. Pán taky osobně navrhuje a teď teda tady sedí. Já nejvíc. Bohužel jsem zraněnej. Zraněn, tak byl na střídačku, tady odstaven na, na čekaj, na tejto. Dráček. Dráče? Dráče. Ale prodej na dráče, mají to různý. Mně to připadá jako zimní kolekce, podzimní kolekce. Tak určitě datumově bychom byli spíš k té zimě, že jo. To jo, ale jestli máte třeba tím pádem, máte ale asi nabídku celoročně, to střídáte samozřejmě, podle těch. Samozřejmě. Tak jo. Výstavy se zúčastníme i na jaře a tady budeme mít zase jarní letní zboží. Takže reagujete na to, co je potřeba. Právě ty jsou ty barvy, které miluje dítě. My má to barevné, krásné barvičky. Máte tady, no vás tady chválej holky, že to máte příjemně sytý. Což je fajn. Mně to přijde až trošku moc ostrý, ale samozřejmě záleží na tom, co se líbí komu z vás, maminek, nebo ti vy, jak my dobře víme, rozhodujete, co se doma bude nosit, co si budeme povídat. No a vy si to sami i tisknete, máte nějakou tiskárnu někde, no prostě jsou to samostatná jednotka výrobní. Takže já vám děkuju. 100% české. Tak jo, takže já vám děkuju. Taky díky, naschle. Naschle. Takže tohle byla prodejna Dráče a mají veliký prostor, tady zaobírají, mají to hodně sytý, barevný, zpracování, k tomu vám moc neřeknu, protože mu nerozumím, ale působí to jako ty hodně moderní pružné barvy, to by nám mohla říct Zuzana, kdyby tu někde byla. Koukejte na to, jak to sluší. A ještě nákrčník. No, jak nám krásně ladí. A to všechno vymyslel tamhle ten pán skoro. Říká, že vymyslí skoro vše. Tom tady totiž je, jak to může říkat, tak mu to nikdo nemůže vyvrátit. Dobrý den, mám tady chujivý kus nápisů, ne? Chutná mléko. Máme tam ten roll-up předtím, jo? Že jo, a jak co to mléko má chutnat? Jak chutná mléko, nebo co tam je? Jak ten tak chutná mléko, já jsem si říkal, co má. Tak ho ochutnáme, co říkáte? Vyzkoušíme, jak jestli takhle chutná mléko, jo? Tak můžu ochutnat tady to. Určitě ochutnejte. Takže tohle je čerstvé mléko. Jahodové. Zinek se zinkem. Příjemná jemná chuť. S takovým... Chcete ještě karamel ochutnat? Malinko. Aby mě to nezbouralo zase, že jo? Samá chemie, říká Klára. No, na mě to působilo chuťově. Celkem jemně, vyváženě, zároveň je to možná cosi umělého. Můžeme se paní zeptat, jestli je v tom nějaká umělá příchuť, nebo co, že tam jako lidi si myslí, Klára si myslí, že je v tom samá chemie. No, to rozhodně není. Tady. To řekněte paní sem. Takže paní... Žádná chemie tam není. Panáka tam nikdo nemají. Takže, Kláro, tady paní se jmenujete? Paní z Madety. Paní z Madety, říká, že tam žádná chemie není. Takže, tak jo, tak díky. A naschledanou.
Co to je za trapárnu? Co to má společnost s výrobou hraček? No jsme přece na veletrhu hraček for babies a for toys. A jestli to je trapné, tak to mě samozřejmě mrzí. Jinak co má společného to pro její mléka? No to netuším, co má pro její mléka společného s hračkama. Asi jako tady ty rakitníkový věci, prostě to nějak sem přilepili, aby tady někdo byl. Když je mléko dochucené, je tam nějaká chemie. Samozřejmě já se s tou paní nebudu hádat a ona nám pravdu nikdy nepřizná, tak to prostě chodí. Ona tam byť by měla být informovaná a měla podat nějaký hlubší vysvětlení, což by se ukázala prestižnost a schopnost jednat, tak to nemá. Jinak jsme právě na veletrhu hraček for baby, jsme na veletrhu hraček for toys, to jsme byli, teď jsme na veletrhu for babies, což myslím jistou společnost spojitost s hračkama má. Co tam dělá mléko, netuším. Stejně tak, jako co tady dělá tenhle stánek, bychom se mohli ptát. To je věc pořadatelů. Když je mléko, tak stejně tak, co dělá na veletrhu pro děti, auta, mohli bychom se taky do nekonečna. Tak to prostě je, a já to tady s váma tady projdu v rychlosti. Česká obec Sokolská, tady se už hopsá a drandí a dovádí. A to vysvětluje i ten řev. A proč měli na těch propozicích tak velkou plochu? A je to i odpověď na to, proč tady mají místo prodejci mléka a jiných věcí, neboť ten zájem nebyl z nimi tak velký, aby prostoupili celou helu. Mají tady různý domečky, pískový nějaký altánky. A my postupně podcházíme už středem veletrhu, baterka nám stále drží, byť můj hlas už pomalu odchází. Dobrý den, jsme ve stánku NUK, kde mají paní koukají na mě, nebo to ještě asi v životě neviděli. Mají tady různý předměty, samozřejmě ty asi znáte, lžičky, lahvičky a patří to prostě do světa dětí. A tady máme i hračky, o kterých... který nám tak hezky ladějí do našeho programu, jak tam říkala Lenka. Takže tady ty hračky se vyznačují tím, že jsou barevně výrazný, zároveň to drží jistou barevnou linii, to znamená, že modrá prostupuje celou hračkou. Je to kombinace s oranžovou látkou, tady se vytváří jistý barevný efekt, který to hezky vytváří jistou nerovnováhu, neboli disbalanci, která zároveň ale neruší. Tvářičky mají vyšitý klasicky do kolečka a jelikož je to asi pro očičky, tak to má korunku. A hračka hraje velice potichu a něžně. Tak, sundavací kaťata to nemá, má to jen takový prvek polostný kačky. Tak to jsou hračky v tomto areálu, tady je hromada lidí, tak se na ně můžeme ještě podívat. Můžeme se zeptat. Dobrý den. Mě se vás zeptat, já tady točím livestream pro Šapito z veletrhu hraček a z veletrhu tady for babies a můžu se vás zeptat, čím jsou vaše produkty jako výjimečný, nebo co můžete k tomu říct? Nic. To není ideální vizitka, ale já se nic dělat, asi třeba něco vymyslím. Takže nám k tomu asi nic neřeknou. Tak si asi, to je zatím nejmlčnější podnik, co jsem tady na veletrhu viděl. A to bude asi tím, že jich je 5, pomalu, 4 rozhodně. Kočárky, i na těchto stínek můžete vidět, jak dokáží prodejci pružně reagovat. Maskáčovej, hele, zaujal. Se stydějí. Prodejci se nemají co stydět, prodejci mají prodávat. Tvý prodejce není úplně dobrý prodejce, řekněme. To není ideální vlastnost pro prodejce. Jak vidíte, je to furt o kočárkách a miminkách. Blikací kočárek. Asi jakože bezpečnostní prvky to má být. Především děkuju Šárce, která mi půjčila tu banku energetickou, elektrickou, abych se mohl dobít mobil a můžu tenhle stream dělat. My se společně můžeme rozloučit. Jo. Takže ahoj, bylo to ahoj. Fajn. Děkuju za pozvání do streamu, bylo to fajn. A užili jsme si aspoň nějakou srandu. Jasně, bylo to skvělý. Zvládla, taky chceš něco říct? Ahoj. Tak já taky děkuju. Ahoj. Bylo to fajn tady být s váma. Čau.